První občankou Otrokovic v letošním roce se stala Nelinka Váchová z Baťova. Holčička se narodila 5. ledna ve 2 hodiny ráno, vážila 3,48 kg a měřila rovných 50 cm. Šťastnou rodinku přišel pozdravit starosta města, který předal rodičům i malé Nelince několik dárků. Tak samozřejmě každým rokem je to svátek a hlavně svátek pro rodinu. No a svátek taky pro nás, protože vlastně v podstatě je to symbol vítání nových občánků do Otrokovic. My jsme se tedy octli v rodině Váchových, je to jejich první dítě, jak už maminka řekla. A je na ně vidět, že prostě jsou šťastní z té události. My jsme měli ještě možnost mluvit s babičkou, tak babička je ještě možná více natěšená, protože je to první vnučka, Nelinka. Takže je to takový svátek a ta domácnost je prolnuta takovou něžnou atmosférou a já si vždycky jakoby, při těchto situacích vzpomínám, jak to bylo u nás, když my jsme měli prvorozeného syna, tak se v podstatě se takto vracím do doby svého mládí. No. Je to příjemné a samozřejmě popřáli jsme rodině hodně zdaru, hodně zdraví a ať se jim líbí v Otrokovicích. My jsme byli připraveni. Navíc ten porod vlastně byl takový jakože vyvolávaný, takže vlastně jsme věděli přesně den a hodinu, kdy půjdeme do té porodnice, takže to bylo úplně fantastický. Jo. Narodila se 5. ledna v úterý, narodila se kolem 2. hodiny odpoledne. Míry 3 kg 480 a 50 cm, takže takový půlmetrový zázrak. Je to naše první dítě, tak si to užíváme, protože je naprosto fantastická a když se člověk na ní podívá, jo, tak jakmile tak křičí, tak člověk je u ní hnedka. Jo, je to paráda. Snažíme se, věnujeme se, staráme se oba dva. A jak říkal manžel, malá je úžasná. No. Je to pro nás něco nového, něco takového speciálního, takže tak. Zástupci sportovních organizací se sešli s vedením města Otrokovice, aby diskutovali o podpoře sportu v letošním roce. Město Otrokovice totiž tradičně vynakládá na podporu sportu miliony korun a spolu se sportovci se snaží nalézt tu nejideálnější podobu rozdělení finančních prostředků. My jsme se tady setkali, jako je každým rokem zvykem, a se v podstatě jsme si řekli, jak budeme v tomto roce financovat sportovní aktivity. Se v podstatě celkově převažovala spokojenost, protože jsme navýšili rozpočet právě pro tyto aktivity. Nicméně padly nějaké jakoby spíše technické připomínky, kde jsme si řekli, jak v tomto roce a jak také potom i do budoucna. Já jsem seznámil vlastně sportovce s tím, že budeme usilovat o finanční prostředky z Vyšehradského fondu a chceme v Otrokovicích v roce 2017 pracovně nazvanou akci realizovat olympiáda Vyšehradu. Ve své podstatě půjde o to, že z každého partnerského města přijede autobus s dětmi a prostě budeme soutěžit. Je to takové
třídenní klání a budeme soutěžit v různých sportech. Jako bude převažovat samozřejmě atletika, ale také některé kolektivní sporty. No a tak samozřejmě objevily se i hlasy, že kdyby se přidalo více peněz, že by byla větší spokojenost, ale já vždycky říkám, že do nebe po schodech, takže v této chvíli budou muset být spokojeni s tím navýšením, které jsme jim přidali. Já bych chtěl zdůraznit, že si velice vážíme podpory města do sportu, která je zaměřena především na rozvoj mládežnického sportu. Viděli jsme tady na té prezentaci, která se každoročně koná a je to dobrá tradice, která se zavedla, že se ta podpora finanční opět mírně zvýšila. Samozřejmě jsou tady vždycky ty ale, protože nám se taky zvyšují náklady, momentálně přichází do oddílu spousta dětí, jsou tady ty silné ročníky, je to vidět i na těch zápisech do škol a tak dál, takže se musíme starat o více dětí, což samozřejmě obnáší více tréninkových hodin v halách, větší náklady spojené s cestovními na soutěže, protože více dětí soutěží a samozřejmě to nešťastné téma trenéři. V dnešní době trenér je prostě rovnocené všude ve vyspělém světě rovnocené zaměstnání se všemi zaměstnáními, co jsou na co se týče mládeže, jako jsou učitelé hudby, učitelé a tak dál. Bohužel v Česku je trenér pouze takový poslední ocásek, který dostane zaplacené, až když na něho zbyde. Tohle to si myslím, že je ještě k zamyšlení. Tak, jak se podařilo vymyslet zdravý pohyb do škol, kde ti trenéři ohodnocení jsou, tak i by si myslím, že by měli být trenéři ohodnoceni u práce s mládeží města v jednotlivých oddílech nebo klubech. Otrokovické gymnázium přivítalo v rámci projektu Edison zahraniční studenty, kteří po celý týden seznamovali žáky s životem v jejich zemích. Otrokovičtí gymnazisté se tak mohli dozvědět zajímavosti například z Gruzie nebo z Číny. Probíhá tady projekt Edison. Je to tradiční projekt, na naší škole jsou studenti čtvrtý rok. Letos je ten projekt malinko jiný, je skromnější. Zřejmě z důvodu složité mezinárodní situace se stalo, že někteří nedostali víza. Očekávali jsme například hocha z Alžírska, nedostal vízum, nebo děvče z Kyrgyzstánu. Takže tady pět studentek, samá děvčata, dvě z Indonésie, jedna z Číny, jedna z Tajvanu a jedna z Gruzie. Gruzinka hovoří také rusky, takže letos jsme obohatili sortiment takovým způsobem, že nejenom, že navštěvují hodiny angličtiny, ale byla i hodina ruštiny Gruzinka. Teď tady probíhá právě akce, která se jmenuje Global Village, kde všechny studentky předvádějí různé zajímavé věci ze života svých zemí, dávají ochutnat své speciality, ukazují své tance, jak jste určitě mohli vidět. Hlavní cíl projektu je samozřejmě zlepšení výuky angličtiny nebo zlepšení motivace studentů, aby se vůbec učili cizí jazyky, ale nejenom to. Je to výchova k toleranci, k jiným národnostem a prostě probuzení touhy poznávat svět a poznávat jiné kultury a poznávat lidi, kteří žijí naprosto jiným způsobem, než jsme zvyklí my. My Edison organizujeme relativně tradičně, spolupracujeme s Baťovou univerzitou, ta to v podstatě nechává na studentech, takže vždycky tam vzniká jistá skupina, která organizuje tady tyto výjezdy. Letos ta jistá komplikace v tom byla, protože vzhledem k teroristickým útokům někteří nedostali víza, kteří měli právě přijet ti zahraniční studenti právě z těch rizikových oblastí, takže vlastně tady máme jenom ty studenty z těch v uvozovkách méně rizikových zemí, jako je ta Čína, Indonésie a podobně. Ale i tak těch pět studentů je velkým přínosem. Přínosem pro studenty nejenom v tom, že jaksi se potkávají s angličtinou z jiných zemí než z rodilých mluvčí, protože v této chvíli tu máme rodilou mluvčí z Ameriky,
tak zjišťují, že se domluví i jinde, v jiných zemích, nejenom tedy v těch anglických, tradičních anglicky mluvících zemích. A samozřejmě slyší jinou výslovnost, slyší, že zrovna výslovnost čínská je výrazně odlišná od té naší a že mají problém svým způsobem vnímat a rozumět. A možná je to přínosné i pro ně, že pochopí, že výuka angličtiny je jaksi celosvětově zavedená a má pro ně smysl. Trošku odbočíme, jsme na půdě Otrokovického gymnázia, je půlka února a zcela reálně se blíží zásadní termín. Který? Tak zásadní termín je 15. březen pro podání přihlášek. Na druhou stranu druhý zásadní termín, který je rozumné připomenout, je 19.2., což je příští pátek, kdy zahajujeme přípravné kurzy pro studenty, kteří mají zájem k nám nastoupit, případně u nás konat přijímací zkoušky, jak z řad osmiletého, tak čtyřletého studia. A my ten přípravný kurz potom máme vyvěšený na stránkách další termíny a naším cílem je samozřejmě dosáhnout toho, aby žáci byli dobře připraveni a nebyli stresováni v okamžiku, kdy budou psát přijímací zkoušky. Evidujete už nějaký zvýšený zájem letos, nebo situace stejná jako loni? Podobná jako loni, my jsme i loni měli relativně přetlak na ta místa a ty třídy jsme jaksi bez problému naplnili a předpokládám, že ten počet se ještě navýší, protože některé rodiny vůbec ještě jaksi se nerozhodly, když to řeknu takto, protože samozřejmě ten čas je ještě relativně vzdálený.